Čau, tady byl sobota, novej den, jdeme na to. Přespal jsem u ségry, jsem v Jablonci, ale vyrážíme do Liberce na Nature Run od Rančeku. Čeká mi 22 km smrti, který jsem absolvoval už loni a velmi se mi to líbilo, tak snad to letos nesklame. Mám tady několik cílů před tím závodem. První cíl je doběhnout závod, tím pádem se stanu Ranček Star, tím pádem doběhnu všech 8 závodů série, který Ranček nachystal tenhle rok. Samozřejmě se tím nemůžu úplně vytahovat, protože 6 závodů jsem dostal od Rančeku v rámci spolupráce, ale samo se to neodběhne, takže z toho budu mít určitě velkou radost. Pak tam je nějaký cíl překonat čas z Loňska, kde jsem to běžel za hodinu 38 minut, takže bych chtěl spíš cílit na ten čas 1 hodina 30 minut. Dorazí snad i Johnny, dorazí ještě jeden kamarád, který jsou na trochu lepší výkonnosti než já, jenom malinko, takže je zkusím trošku potrápit a nedat jim to zadarmo. No a užít si to, užít si atmosféru, lidi a zakončit tuhle sérii silně. Můj závodní kit se nezmění jako po celou dobu série, takže poběžím v kolběh triku, v šortkách z Decathlonu a na nohy obuju One More Time boty Nike Vaporfly verze 1. Zaslouží si důstojný konec. Věřím, že to ještě dáme. Takže znáte všechno, vyrážíme do Liberce. Dnes tady při závodě mám dva pacemakery. První polovina, druhá polovina. Ani nevystrčím plešku dneska. Čau. První kilometr, 3:26. Krása. Druhý kilometr. Konečko. Třetí kilometr. Naštěstí si ty kopce nepamatuju. Hrozný. Jdeme do kopce. Už jsem se bál, že nemám kopce. Ale dobře. Dva slunečky. To je pohoda. Na písku. Vyběhnu. A umřu. Dobrý bahničko. Já nemůžu. Lom. Bohužel běžím tu další. Rok se z ruky přeš. A zase kopec. Už jsem kdy dejchal, už jsem dobře. Jsem zavrán na začátku, parád.
7 km. Mám za sebou strašný sebek. Píchlo mě jakoby. Jo, kotníku. Ale teda, věřím. Teď půjdu do kopce zase. Tady jenom někdo. Pojďte Mila, poslední závod, není na co čekat, one more time. 10. kilometr a jsem v zemi nikoho, nikdo tady není, tak to je blbý, ale běžím, za chvilku se mu přehrát. Let's go! Jsem na bratříle, ale rozběhnu to trošku. Zatím žiju 13 kilách a musím dělat posach. Já v oblasti, hrám to. Byl slušný sešu, 16 km. Poslední kopr z náboru, musím přežít nový kopr. Osmnáctý kilometr, mám rozvázanou kaničku, ale teď už ji nemůžu zavázat. Zbíjá, poslední strejka. Jedu, kurva, budu to mít. Jenom 20 kiláků. O 7 minut jsem se zlepšil oproti loňsku, nádherný závod. Od začátku jsem běžel tak tisíckrát už v šustí, konečně zase super závod. Pak jsme to rozběhli kontrolovaně, ale bohužel všech 10 nebo 9 lidí, co bylo přede mnou, tak to taky měli hezky rozběhnutý. A fakt před sebou jsem viděl kamaráda asi na 500 metrů celou dobu, za mnou byl týpek asi na 500 metrů, ale takhle jsme doběhli až do cíle. Ale super, jako ty vole, to je neuvěřitelný závod. Nevím, i počasí všechno vyšlo, super. I ty boty tu nějak ještě dobojovaly, myslím si, že se rozloučili krásně s kariérou. Jedem za ségrou a užít si zbytek dne. Dík Radček, protože bez vás bych to takhle si nedal všechno. Ale že jsem přežil. Jedeme domů. Yeah!
kurva! Jo! Jo! Fuck! Yo! Let's go!